rámci té operace mi byla odstraněna horní čelist, polovina i se zuby, lícní kost, podočnicový oblouk, ten byl nahrazený titanovou mřížkou, která v současné chvíli tedy proniká tu tkání ven, táhne dolů již i to oko. Já jsem to nikdy moc neřešila, když už teda došlo na to zírání v uvozovkách, třeba v MHD, tak jsem hrála hru, kdo vydrží díl. Nikdo to nedal, ten přímý oční kontakt, vždycky jsem vyhrála. Já si myslím, že už jsem si tak jako vytvořila nějakou tu zeď okolo sebe a moc si to jako nepřipouštím, jako je to věc, kterou nic nenadělám. Nakonec právě na doporučení některých odborníků jsme tedy dali na to, že v tom zahraničí přece jenom ty zkušenosti s podobným problémem budou větší. A tak jsme začali tedy řešit možnost tím způsobem uhradit operaci v zahraničí. Začali jsme to řešit s pojišťovnou, tam jsme teda poměrně narazili. Asi bychom neměli ztrácet naději v dobrotu našeho národa, jak všichni říkají, jak jsou Češi takový nepřející a podobně, tak já si myslím, že tohle je důkaz úplného opaku.